Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy a pojďme na turnaj kandidátů a už na 12. kolo. 12. kolo bylo velice napínavé. No a pojďme na to, pojďme se podívat, jak to dopadlo. Tak, tady vidíte výsledky 12. kola, jenom jedna remíza opět a tvrdě se bojovalo. Tak, podíváme se nejdříve na tu remízu. Ta remíza byla taková, řekl bych, ne úplně zajímavá, ale podíváme se aspoň v rychlosti. Tak, bílé figury měl Nepos LN2758, černé Prak LN2747, no a hráli Francii a hráli výměnou Francii. Tady to sebral Nepo na D5 a tady zahrál černý jezdec C6, to není zas tak úplně častý tak v této pozici. No a po jezdec C3 jezdec G na E7 zahrál Nepo A3, tady zahrál velmi zajímavě A3, no a asi tím toho Praga vyvedl z nějaké konkrétní přípravy. No a ta pozice je symetrická a šlo cítit z té partie, že Nepo nechce nějak riskovat, chce to hrát prostě klidně s tím, že mu remíza stačí, protože tady vidíte sami, za chvilku si vyměnili dámy, jo, teď dal dáma E2, no a toto je nějaká rovná koncovka, nebo zhruba rovná, je symetrie. No a oba borci tady vyměnili dost figur. No a bylo jasné, že toto skončí remízou, pokud teda někdo neudělá nějakou strašnou chybu, což se nestalo, no a můžeme se na to rychle podívat. Tady po dlouhém a bojovném průběhu to skončilo remízou, ale bylo jasné, že se tady nic už nestane. Tak, takže tady ta věžovka skončila teda remízou. No a pojďme se teďka podívat na ty boje, na ty tvrdé boje. Jinak díky tomu, že vyhrál Nakamura a vyhrál Abásov, tak nyní mají 7,5 bodu jak Nepo, tak Hikaru, tak i Ukeš, tak taková zajímavost. No pojďme to vzít třeba od zhora. Tak, Hikaru Nakamura porazil Aliho a tady se hrála taky Francie, vědě se taky z ED5. Je taková pikantnost, já to teda za bílého doporučuji, protože těm Francouzům to úplně nevoní. A toto byla taková, řekl bych, hodně tvrdá partie, jak Hikaru je při chuti. Tady se podívejte, hned po zahájení černý má jezdce na B4 a G4, je to takové velice zajímavé. Má Hikaru tady zvolil po dlouhém přemýšlení střelec F4, protože tím tahem obětuje pěšce. Ale proč? Protože nyní má útok na centrum a ty figury toho černého nyní jsou pod útokem, nebo můžou být. Má tady se stal pěkný chaos, stalo se D4, D3, no a Hikaru zahrál ještě 5. Podle stroje teda se mělo stát střelec D1 s nějakou výhodou, ale jako vidíte sami, že toto je fakt extrémně složitá pozice, kde všechno visí. On teda zvolil věž bere C5, přišlo D bere E2, věž E1 a jezdec D3. Jinak vidíte, že visí ten jezdec, visí potom střelec na F5, takže on zahrál jezdec D3. No a přišlo věž bere F5, no a nyní podle stroje kuň bere E1, tak s otazníkem je naprosto jasný, tak že jo, černý to hraje na to, že se bere materiál, ale mělo se stát dáma D7 teďka. Takový jako tichý tah, vidíte, že to je dvojí úder. A nyní nějaký jezdec BD4 nebo dokonce věž C5 tady má stroj. Těžko říct si třeba kuň BD4, no a po kuň bere E1, dáma bere E1, nějaké věž E4. A vidíte, jo, chaos, toto je prostě naprostý chaos. A ten chaos končí v nějaké rovné pozici tady po věž D8, věž B5. Jo, vidíte sami, i když upřímně řečeno, měl bych trošku obavu černýma hrát tu pozici. No, Ali tady zahrál jezdec bere E1, jinak vidíte, že oba už měli dost málo času, měli jenom něco přes půl hodiny, takže zahrál relativně rychle jezdec bere E1, protože to je takové jakoby logické, no a přešel do této koncovky. Ale je pravda, že tady bílý má výhodu, protože má dvě figury za věž, ale hlavně mu ty figury krásně hrají. Teďka ten král má pole F2, ale stále to je těžká pozice, ten pěšec na E2 je nebezpečný. Teďka visí věž, on ustoupil. A nadále to ti borci museli hrát velice opatrně, nebo dávat si pozor. Tady je spousty taktiky, zahrál teda Ali věž B1 jako nepřesnost.
Mělo se stát, teda vidíte, že měl se s tou věžkou stáhnout někde. Nicméně ani Naka nebyl úplně na výši, protože tady v této pozici zahrál střelec E1 otazníkem. Ale znovu bych rád řekl, že měli málo času, ale jenom před 2 minuty, Hikaru měl 13 minut. Střelec E1 zahrál relativně rychle, měl teda podle stroje zahrát věžce C7 šach a tady vidíte se vrhnout jakoby do útoku. Zahrál je zde F5 a ostřelovat tady ten bod G7. Hikaru teda zahrál střelec E1, to zase vypadá logicky, protože blokuje toho nebezpečného pěšce. Přišlo kůň B2 a nyní teda měl znovu dát ten šach. On zahrál teda věž B5. No a v tento moment se ta pozice v podstatě jakoby vyrovnala, nebo samozřejmě bílý stojí stále lépe, ale černý už to má výborné šance na remízu. No a teďka po G3 vznikla rozhodující pozice. Tento moment Ali měl ještě dost času, nebo ne, měl, má dost času, vidíte, má půl hodiny a zahrál relativně rychle G5. Tady podle stroje bylo velmi silné zahrát věž A3, on ukazuje věž A1, ale i věž A3 s myšlenkou tu věžku dát na E3 a sebrat na F3. To znamená, pokud bude H5, je sem věží a vidíte, že to je podle stroje, samozřejmě se to dobře mudruje, ale jenom vám ukazuju prostě objektivně, jak to stálo, tak toto je podle stroje prostě remíza. Jo, F4, šach, bere, šach, no a tady ho bude prostě furt prudit, jo, teď se hrozí sem a tak dále, a remíza. On zahrá G5, jenomže tady přišlo H bere G5, F bere G5, jezdec bere H5, no a najednou je to úplně špatně, protože ty figury bílého ožívají. Dal jezdce na F5 a ještě ten pěšec na A5 je pod úderem, takže tady se ta pozice úplně zhroutila. Vidíte, se zahrál jezdec C4, krásně Naka sebral na A5, no a tady se samozřejmě Ali vzdál, protože přijde pak od toho pěšce na E2 a pak bílý dvakrát napadne toho pěšce G5 koněm a střelcem sebere ho, no a úplně lehce vyhraje. Takže toto byla důležitá výhra pro Hikaru Nakamuru. Tak pojďme se podívat tady na partii, kterou hrál Gukesh. Se otočíme černýma, to je Nihat Abbasov, 2632 Gukesh, 2743. Zahrál H6, to jsem tady ještě v životě neviděl, ta H6. Jo, vidíte, že tady jenom pár partí se na to hrálo, takhle v Němcovičce. No a tady ještě taková další kuriozita. Za chvilku uvidíme. To je varianta, která se hraje relativně často za toho bílého, že si ty pěšce zbojuje, ale má tady potom volné sloupce a má aktivitu. Jinak zajímavá věc je, že Gukeš, vidíte, hodina 59, stále to hrál jako velmi rychle a nyní zahrál ještě jezdec H7, jako takový zvláštní tak. A vidíte, hodina 58, to znamená, on to hrál všechno podle přípravy. Gukeš se na delší dobu zamyslel po věž D1, to za chvilku uvidíme, to je tento moment. A Palik přemýšlel opravdu dlouho a sebral toho jezdce. Ten jezdec je tam aktivní, je tam nepříjemný, tak ho raději vzal. Toto je pozice, kde se černý bude snažit hrát na dámském křídle, naopak bílý by se měl nějakým způsobem snažit hrát na královském křídle. Takže on tady zahrál brzy B5 a vidíte, že se snaží hrát potom B sloupci. Ta pozice je v nějaké dynamické rovině. No a teďka měl asi zahrát bílý střelec C4 s myšlenkou střelec B3. Ono to je teda spojené s obětí pěšce, protože tady černý může dobrat pěšce na C3. Ale objektivně ten bílý má velmi dobrou kompenzaci a je ta pozice v nějaké zase dynamické rovině, protože se ty figury velice rozehrály tomu bílému, vidíte sami, stojí perfektně. Proč to A4 není dobré? No, ono to není jako chyba, ale ty černé věže se tam strašně rozehrály teďka, jsou velice aktivní. No a tady ještě Gukeš zahrál velmi silně dáma C6, přešel do koncovky. Ta koncovka je samozřejmě pro toho černého příznivá, ale pozor, ten bílý má dvojici střelců, takže stále ta pozice není jako nějak úplně jako super pro toho černého, je fajn. Černý stojí lépe objektivně o trochu, ale vidíte sami, že ten bílý má velmi silnou dvojici střelců. Tak G5 to je nutný tah, protože potřebuje nějak rozehrát toho jezdce, tady nemůže, takže zahrál G5. No a někdy tento moment to začal ten Gukeš hrát opravdu výborně a využil chyb soupeře.
C4 tady neměl, bílý zahrál, tím oslabuje pozici, oslabuje ty pole. B4, B4, tedy on zahrál běž B8, střelec B4, vidíte tady k toho střelce, dál pokryl si toho pěšce. Zahrál běž D8, no a bílý tady dělá další nepřesnost, ale tady už ta pozice je těžká pro toho bílého, protože není vůbec vidět, jako co má za toho pěšce. Ten černý rozehrál figury. Vůbec ten Gukeš tu partii hrál velice silně, tu koncovku hrál krásně. Nemáme samozřejmě moc času si to nějak extra rozebírat, ale rozhodně se podívejte, jak krásně ty figury postavil, zahrál, teda nezahrál. No zahrál je z D5, ale chtěl jsem říct, jako dál jezdce na D5, na výborné pole střelce na C5. A teďka ta dvojce střelců je úplně marná, ti pěšci jsou slabí. A ten A pěšec má tady volnou cestu. Jo, tady zahrál právě silně A4, využívá toho, že na střelec bere A4, jsou bydle. Takže jste stalo král D3. No a tady pochod krále, samozřejmě nějaké malinké nepřesnosti, ale toto vidíte už je špatně pro toho bílého. Dostal toho krále na E4, a toto bylo jasné, že už skončí výhrou toho černého. Teďka vidíte, dál toho volného pěšce na Ačku a teďka má na háčku. Pěkná, opravdu pěkná partie od Gukeša. Gukeš hraje výborně. Tak, no a pojďme se podívat na poslední partii, kterou hrál Fabi Caruana. 2803 s Viditen 2727. No a bylo jasné, že Fabi to prostě musí vyhrát těma bílýma, musí hrát na výhru až do posledního tahu. No, ale tady se vám přiznám, že když jsem včera viděl tu partii, tak jsem viděl tady tu symetrii a říkal jsem si, ty vogo, tak to asi bude těžko vyhrávat, jo, protože to je. Ale vidíte si, jak on to zahrál teďka pěkně, jo, to jsem hleděl. On zahrál tady k C4, tady možná tím jestli měl jít na F6, zahrál se E3, to je silný tak, vyměnil ty střelce a tím oslabil ty černá pole tomu černému. Zahrál dáma C5, B3, tím omezil ty figury, vidíte, že to pole D5 je důležité. Navíc ten střelec teďka míří do stěny. Zahrál věž E1, no a úplně utisknul toho černého. Prostě jako najednou ten bílý má prostě velkou výhodu. No a samozřejmě nechce nemízu, to je jasné, tady už stojí lépe. No a ten černý vlastně jako nic nemůže v té pozici a stojí dost pasivně. Tady zahrál C5, to asi hrát neměl, ale není to příjemná pozice, nemá co dělat ten černý. Bílý může časem prostě tady připravit nástup na toho krále, takže on zahrál C5. Na kůň C6 taky asi nemá hrát, ale baborať, tady když by zahrál sem, tak přijde to G5. A vidíte sami, že ten bílý potom má tady velice nebezpečný útok na toho krále, takže on zahrál jde C6, on dal to pěšce, to on určitě viděl, ale chtěl se trošku rozehrát. Jo, vidíte, že teďka si ty figury trochu rozehrál, no ale má pěšce méně. Tady měl teda zahrát Fabi brutálně věž bere C6. Vidíte, B bere C6 podle stroje, takhle obětovat kvalitu. On teda ale zahrál věž H5, nechtěl obětovat kvalitu, chtěl si nechat tu věž. Zahrál se G6. A král C8. Tady je nutno říci, že Gukeš, vidět měl jenom minutu a Fabi jenom 3 minuty, takže teď to bylo velice nervózní. Tak, no a ten král na tom B8 se dostal, jak se říká, z deště pod okap, protože se podívejte, jak ty bílé figury na něho útočí. Dalo se teda střelec D7. No a tady po B4 dáma F4 zahrál Fabi střelec F5, dokonce dvouma otazníkama. Měl teda zahrát B5, taky má nervy na pochodu. A na střelec bere G4, to se určitě obával, je tu naprosto chladnokrevné jezdec G1 a ten útok tady prostě vychází. Je docela možné, že mu to jezdec G1 neviděl a taky je docela možné, že si Fabi řekl raději teda zahraju se F5, ty šance tomu černému seberu a pak budu uplatňovat toho pěšce. Ale tady po dáma C7, dáma C5 to není tak úplně jasné, no ale Gukeš, ale tu obranu naprosto nezvládl. Uvidíte sami, zahrál teďka věž E2, přišlo B5, no a jezdec bere A5, to už asi prohrává úplně, mělo se stát teda A bere B5,
C bere B5 a teď jezdec bere A5 a B6, no a samozřejmě bílý má jako krásnou pozici, ale není to tak ještě možná úplně hotovo. Parik po jezdec bere A5 totiž přišlo velmi silné jezdec D4, samozřejmě teďka na A bere B5 je kůň bere E2, tam visí věž, takže on musí ustoupit, no a teďka to otevření pozice s tím koněm na D4 je prostě fatální pro toho černého, on teda zahrál ještě jezdec C6, a to už je těžká pozice. No a vidíte, že podle stroje to už je úplně hotovo, nemůže král A7 pro jezdec B5, takže on přestavil jezdce, přišlo věž D5, no a konec, no a tady se vidět vzdál. Takže Fabie zpátky ve hře, je to napínavé, opravdu velice napínavé, ty partie jsou tvrdé, no a jak jsem říkal, 7,5 bodů má Nepo, má Gukeš a Hikaru, no a 7 bodů má Fabi Caruana. Takže někdo z těch čtyřech by to měl vyhrát, kdo to bude, no já jsem velice zvědav, tak jak to celé dopadne. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.